otevřít. Tak, paní ředitelko, je to na vás. Takže už můžete jít do knihovny. Paní ředitelko, kolik je zde asi svazků, nebo kolik by máte knihy? Máme asi 2300 knihy. Tady máme i kůčené, tady máme doktorované, které máme zpoživé, spolupracujeme s městskou knihovnou zpoživy, čili jednou za 13 já budeme kůčovat ní, aby se vám to tady teda úplně zpočilo a vlastně ten zájem lidí se pohodlí knihovnou zpoživy. A kolik máte evidovaných nějakých No, zatím začínáme posílat, v podstatě ty školy, já si myslím, že ty děti tak z těch 260 asi těch 150-130 chodí vyučovat. Na obří projekt si neznám, zatím jak to tam vyučovalo se jeden den, ale poté si pan předseda parlamentu se zájmem prohlédl školu, ale i zpátku zde ještě stojící panely s fotodokumentací a dalšími exponáty. Nahlédl také do učeben, kde chodil zde přítomný magistr Michal Hašek nejen do školy jako žák, ale také zde o několik málo let později učil. Navštívili také jídelnu a kuchyň. Já vždycky, děvčata, mám takovou zkušenost, když přijedu do kuchyně, která se rekonstruovala, že na ně ty kuchařky křičí, že se naběhají, že mají strašně, jo, že když měli přijít před tou rekonstrukcí ve škole, že to měli menší a že měli všechno, jak oni říkají, tři ruce. Teď se hodně nabíháme, jo, tak vždycky... Teď se hodně nabíháme. Je to tak, takže všude je to stejný. V průchodní chodbě spojující původní budovu školy a novou sportovní školní halu si prohlédli zde bohatě nainstalované a vystavované myslivecké trofeje, ale také si všimli tištěných údajů o počtech zvěře v honitbě. To přivezli, jo, tady je to malý pokles, kachny, no. Tak kachny, ty většina. No, ale mají to malý dárov, to se zase. A to taky přemnožený. Posléze se uskutečnil slavnostní akt předávání dekretu udělícího drásovou užívací právo městy Sen. Dobrý den, vážení hosté, vítáme vás u slavnostní příležitosti 70. výročí založení obce Drásov a 80 let naší školy. Úvodem bychom se chtěli především přivítat předsedu Poslanecké sněmovny České republiky pana inženýra Miloslava Vlčka, poslance pana magistra Michala Haška a ostatní významné hosty. Naší školy si pro vás připravili krátký program. Jako první vystoupí žákyně 6. a 7. ročníku v krátkém vystoupení moderního tanku.
70 let od svého vzniku. Není to jediné výročí. 130 let je školství, trvá školství v obci Brásov, 80 let má škola, 70 let staví volejbal, který je velice úspěšný, a 15 let DJL Raky Brásov, která je také velmi úspěšná. Dnešní den vrcholí tyto oslavy a navštívil nás předseda Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky, inženýr Miloslav Vlček, kterého tímto vítám, pan magistr Michal Hašek, první místo starosta obce, pan poslanec Kala, starostové městisů v Tišnovském regionu, starostové obcí i řada občanů a zastupitelů. Předávám slovo panu předsedovi inženýru Vlčkovi. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já jsem rád, že se tady s vámi mohu zúčastnit toho slavnostního aktu předání pověřovacích listin městicem. Od 24. září je tedy Brásov městicem a dneska přijde tedy k tomu samotnému aktu předání tohoto pověřovacího dekretu. Já bych chtěl pár slov, proč jaksi je dobré, že se tyhle historické věci nějakým způsobem obnovily. Každý jsme odnekud, každý někam patříme a každý máme jakýsi vztah k tomu místu, kde jsme se narodili, kde žijeme. A právě proto je dobré, když to místo je třeba povýšeno na městí nebo na město. A zase to získává jakýsi prestiž, získává ta obec jakýsi jehlas. A já si myslím, že právě Brásovci zaslouží tohle povýšení, protože tak, jak tady hovořil pan starosta o těch všech aktivitách, které se tady v Brásově dějí, zmínky o obci někdy, já nevím, 4000 let tomu je nazpět, písemná zmínka, tedy těch 70 let a tak dále, aktivní společenský život, ať už jsou to sokoly, tady když jsme šli do haly, myslivci a další kroužky nebo ty zájmové společenství.